Čaute ľudia, vítam vás z dnešného videa. Natáčam. Takže čus, tady mám spolužáčku. Čaute. Čus. Samrana na 44. Jasně. I tak. Se máte kouknout. Co chceš? Čus. A dneska je to vlog 18. Vlogíšek 18 tady. No a my jdeme do natáčenia. Jak můžete vidět, je tu úplně ultra, tak to se tu šmíká. Epic. A jako horší bylo, že jsem to včera nenatočil. Včera to bylo mega moc ledu. A já jsem se přesně šmíkal. No, ještě je to trošku. No a já jsem se přesně šmíkal. A díky já jsem se přesně takto šmíkal a zjel jsem na trávu. Ale 0krát jsem spadl, 0krát. To je rekord. Jako epic. Autíčka moje, autíčka. Autíčka moje, autíčka. OK. Čumte na toto. Tento vlog bude o představováním našeho města. Čumte, to ani nevím, co to je nějaká blbost. To je taky nějaká blbost, to je Grandíčka tu máme. Pozor na to, já jsem Poloček. Čiže Břeclavský, nějaká blbost. Tam máme foto, jak máte vidět tam v dálce. Já vám to přiblížím. Musím to vyhledat. Jo, tam máte tak foto. Tam taká ta bílá blbost. A to jsou čelné toto, že prej tu v této budově má strašit. Jasně. Tady já jsem se lekel. Toto je bývalá školka. Dosti veliká. Čumte koľko solí. Vidíte ty také malé jaké kamenky? Jo, tu je to dosti. Tam je mega moc solí kvůli tomu. To je bylo iba kvůli ledu. Minulý rok jsem se úplně přesně asi 5krát šmítil. Kolkokrát, jo. Kdo? Mega šitý zbušit fanoušník. Má segra. Segra nechce mě. Jo, já už jsem si. Oni to tam opravují, ty vole. A já co to tam je? Já jsem to hlavně straší. Hasiči, to je epic výjezd. No. Uvidíme se asi tak jen tam. Jo, už jsem tu zase. No a už jsme na druhé straně. Chcem vám o tento vlogu, to je vlastně. Ano, ľudia mi nevěrá, že ty si nechytil Holiday Pikachu. Chytil. Je to tak, už se sám to zkučil. Vidíte hen tam tu kapličku. Mega bullshit kapličku. Hen tam tu vedľa toho nápisu. Jo. No tak tam je presne gym. No to ukážu zblízka. OK. Si dáme se tam kouknout. Jo, tak si to my big box powers. Toto je This is Gym.
This is Jim. Čem teda tento autobus? Vidíte to, jak má 2 poschodový. OK. Pre tento vlogisek by to bylo všecko. Dúfam, že sa vám vlog páčil. Jestli áno, dajte like, jestli nie, dajte dislike. A zatím, jo, pre chvíľku tu je môj kámoš a asi videl, že natáčam video. Nevadí. Zatím, čus. Čus.